je vrátka dát. Tisíckrát jsem stál pod balkonem, hlídal v tmám.
trochu zabolí. Mládí už je, to tam odlehlo, tam, to tam, volej si číš a zakonej si pláč. Už tu víně je, usmí se víně jen a možná jenom jak jim utécí. Jak se stát je rychle nohou srnou, nebo aspoň zůstat nad věcí. Mládí už je, to tam podlehl drám. Volej si číš a zapudnej si pláč. Když ti víně je, uspěj se v líně je a možná zpátky, zpátky všadí.
Dámy a pánové, tak ještě jednou přeju dobrý večer. To byla kapela Grande Moravia, která se věnuje nejenom klasické lidové písni, ale jak už jste si mohli všimnout, taky se nebojí zabrousit do různých jiných hudebních žánrů, o čem se dneska ostatně ještě několikrát přesvědčíte. Ona totiž tady dneska nebude, jak jen to říct, hrát ve své základní sestavě. To je takový docela sportovní termín, že jo? Možná bych už neměl tolik sledovat tu Puhajkovou v té televizi. No, takže dneska tady Grande Moravia zkrátka nebude hrát jenom sama, má tu celou řadu hostů. Jako první bych představil sbor Carmina Vocum, který se už mohli tady slyšet ve druhé skladbě s názvem Mládí už je to tam. Ostatní dneska je ještě určitě uslyšíte, ale o tom až později. Dalším hostem je dneska solista Vašek Řihák, kterého jste mohli už tady taky slyšet. A právě v už jednou zmiňované skladbě Mládí už je to tam, tak tu nespíval s textem Jiřího Štajdla jako úplně první zpěvák. Vaška tady taky dneska ještě jednou, ano, prosím, potlesk, jak pro zbor, tak pro Vaška. Toho tady taky dneska ještě uslyšíte, ale teď mi dovolte na pódiu přivítat půvabnou blondýnku Veronku Řihákovou, která si se svým manželem Vaškem další písni vymění své názory. Stokrát jsem sám zaříkávám ze šahajka. Mm-hmm.